Ahoj všichni, vítejte u mého tutoriálu na leopardí nechty. Budete potřebovat podkladový lak, světlejší barvy, třeba tenhle růžový, modrý lak, kterým budete dělat oči, černý zdobící lak a bílý zdobící lak. Nejdřív si podkladovým lakem nalakujete první vrstvu a necháte zaschnout. Podkladová barva může být jakákoliv, ale měla by být světlejší, aby na ní šli později lakovat obraz černým lakem. Na prsteníček a ukazováček si potom nanesete modrou barvou středně velká kolečka, což budou později oči. Na prostředníček nakreslíte černým zdobícím lakem čumák a pusu, potom vousky. A pokračujete obtažením očí. Potom začnete dělat kolem čumáku spousky a kolem očí leopardí vzor a pokračujete na ostatních nechtech. Dál uděláte černým zdobícím lakem do modrého prostoru v očích tečky, tím uděláte panenky. Tímto se s vámi u tohoto videa loučím, doufám, že se vám líbilo. Můžete zanechat komentář, like nebo dislike a těším se na vás u dalšího videa.